večer, děkuji. Děkuji, dobrý večer, dámy a pánové. Já jsem tady původně chtěl kritizovat prezidenta v souvislosti s těma zásahama policistů, ale situace se tak zhoršila a je skutečně tak vážná, že už to přesahuje rámec tohle pořadu. A myslím si, že budeme sami zoufalí, kam až s tím dospějeme. Takže bych zůstal u té mírnější verze, to je ta, že jsem zachytil, to je moje oblíbený téma, když se zpěvačka Dusilová vyjádřila k politické situaci, řekla svůj názor a pak propukne vždycky taková běsná alergie, proč na udílení cen zpěvačka a tak dále. Je to něco podobného, jako když herec nebo zpěvák kandiduje v politice, tak se lidi hroutějí. Vždycky z toho jakoby bylo slyšet, proč zrovna tenhle kreten chce být politikem. Jakoby umělci byli idioti a tam ty ostatní byli dobrý. A my jsme na tom, bych si troufnul tvrdit, jako všichni ostatní. Někteří jsme blbí, někteří jsme průměrní a někteří jsou chytří, jako ve všech ostatních profesích. No nicméně, teďko se chystá nový zákon, který nedovoluje urážet celou společenskou třídu a styl, jak jsem se dneska dočet. To znamená, ani já nebudu moc třeba říct, novináři jsou blbí. Budu je muset jmenovat konkrétně. A stejně tak bude říct, Kraus je idiot, ale nebude moc se říkat, herci jsou kreténi nebo podobně, protože je to ta společenská třída a tohle je nějaký nový zákon, který teda ještě je spojený s tím, že nesmíte taky urážet někoho v rámci jeho sexuální orientace, ať už je jakákoliv. A já, když jsem si čet, jaký všechny sexuální orientace mohou být v rámci toho zákona, tak jsem dokonce ztratil jistotu, jaký orientace jsem já. No, nicméně, jak jsem řekl na začátku, situace je vážná s panem prezidentem, přesahuje rámec tohle pořadu a budeme to muset řešit jinde. Pokusme se chvíli odreagovat něčím veselějším, ale mějme to na mysli, prosím.